Takže čoutle mám tady další video a tohle video, jakože to vidět jenom audio, já, takže asi se zvolit nějakou hru nebo tak něco. Prostě dneska mám chtěl říct, jak to bude s mým channelem v poslední době, takže enjoy. Asi celý prázdně bude vycházet hodně málo videí, konkrétně to odhadu tak na jedno video za dva týdny, protože já budu lítat po celém světě a prostě nebudu mít čas vůbec na videa. No a hned tak skončí prázdniny, takže tady nějak v září, takže řekněme, že ohrajeme takový 10. září, jak začnu už vycházet normálně a budu dělat, jako jsem dělal vždycky, prostě furt shakea. Takže nic, jakože nemyslete si, že budu dělat taky blbost s prázdnin, to blbost, jo, prostě jenom shake zase. A asi takhle, když on tak přemýšlím, tak dneska je 22. když toto točím. No a takže to se rovná asi 70 dní bez videí, asi tak nějak odhadem. A teď už je na vás, můžete dát zrušit odběr, můžete, nemusíte, ale to už je vlastně na vás, to vás nemůžu nutit, ale prostě úplně jenom jsem takhle chtěl říct, že teď nebudu vycházet tolik videa, no konkrétně, jak jsem už říkal, prostě málo videí. A ty videa budou spíš ve stylu, že 10 levelů jedno video, takže ty skoky budou, nebo teď jsem točil jako, že třeba 2 levely v Shakeovi, jeden, jakože 2 levely, a pak jsem točil video, a to bude 10 levelů, a potom až video, jak jsem říkal, prostě budou jakoby málo ty videa. A taky to nebude, jak jsem řekl, že 2 týdny jedno video, to je zase špatně, to je. Jednou třeba, že týden bude vycházet denně to video, protože budu mít čas. A zase to bude jinak, že bude třeba 3 týdny bez videí a to je snad jenom jedno. Snad od 18. myslím, já nevím přesně, 18. června, tak budou 3 týdny bez videí, jo? Takže asi tak, takhle nějak. Já se vám loučím a čau. Čau.